Zdravím všechny Brodzany, aj návštěvníky. O tom, jak se žije na Kopanicách a v Karpatech, už vám zaspívali tady soubor Čečera. Já jsem vás došel pozdravit z těch kopců, z hor. My tam máme trochu chladněji než tady v Brodze, ale co se dá dělat, chvíli to musíme vydržet, však potom se dá někde aj do potoka okoupat. No, já jsem vás došel pozvat, ti, co máte rádi přírodu, rádi chodíte na ty kopanice, na ty kopečky, tak vás zvu na rozhlednu Velký Lopeník. Začátkem května vždycky tam otvíráme tu rozhlednu, pak v červenci tam děláme takové folklorní slavnosti, takže všech vás tam zveme předposlední sobotu v červenci. Na svatou Kateřinu zavíráme rozhlednu a mimo jiné vás zveme i na Silvestra, kde se partia scházívá, ti otužili, dojdu, prohlédnu si zimní krajinu. No a jinak jako mezi tady tyto čtyři takové ty oficiálně organizované dny, vás tam zveme kdykoliv, ve všední den a i ve svátek. Rozhledna je nachystaná, otevřená každý den, ve dně v noci. V horším počasí sice na vlastní nebezpečí, ale od dopoledne do odpoledne máte tam možnost i občerstvení. A jinak hlavní občerstvení máte čerstvým, svěžím vzduchem, který jako vám poskytují bělokarpatské kopce.